Neprobuď. Hlavně neprobuď. Aui, to... Budláky na skále, dělá se hra. Už jsem nahoře. Tak jsem dostával do školy. True. Takhle můj děda utíkal. Problém s mojím... Jako, dokud mi tohle neřekne holka, jak jsem asi v klidu. Love, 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 tam říkají proč? Media share. Media, media share. Jo, jo. Kde je Vanessa, jsem nový pls. Nikdo. Vůbec nikdo, vole, čím díl budeš absolutně clueless v této otázce, tím lepší život povedeš. A čím je odem chance, vyšpal si na 10 skalek. Čet, dostal jsem, dal jsem 10 za jeden stream, dobré, ne? Jako zbylý songy jsou na 26 minut, to není tak zlý. To se klepe, mrtko. Ticho, vole, tady ještě něco dám, media share. Přijde mě prosí, kdo je Vanessa. Jasně, tvoje imaginární holka mluví něco o Vanese, to víš, jo. Ano. Mám chatu v lesích, kde lezu na skály a odmítám se účastnit společnosti. Je to based, nebo je to autistický chat? You can teach me some of your climbing techniques in exchange. Oh, sorry, I talked too much when I was excited. Hope to see you soon. Oh. Oh, proč se jmenuje krampony? Zajímavý balíček, když budem skákat. Co to je za sračku? Skoky a safety rope. Oh-oh. Oh-oh. Chat, mohl bych dostat jeden smiley face do chatu od každého jednoho člověka. Ježíš, už tady jsou ty kolíky. Ježíš. Ropes left, zero. Dobré.
odpojit se a jedem. Počkej, tady je další. Co? Znám, jak to udělat. Já si musím. A jak se to... Tohle vůbec nechápu. Co mám jako dělat? CS, tohle je místo toho fast foodu, kterému jsem odolal. Oj, on je tady ledge. Kundibátku, proč to neřek? Já mám 0 LAN, takže na tohle stejně mrdáme. Akorát já furt nechápu, co to. Dobrá, jdem dál. To dám jako doskočit, to zvládnu. A již asi je vonem. Easy. Nejbej se, mělo by to fungovat. Na ty boty. Pick up the yellow pages and call cop. I'll feed the book into my head. When by my stairs with the head, extra large. It's sad. Kámo, ty jumpy jsou absolutně skvělý. Nefunguje stránka na poslání peněz. Už zase, ale na to je workaround. Aha, ty jsi napsal do závorky, nemám peníze, aha. Čeho, kolik máte budget na tady jestli měsíc? Kolik máte peněz na útraty na tady jestli měsíc? Nepočítám nájem a podobně, počítám budget, jakoby kolik máte na zábavu. Nebo věci, které jsou zbytné, ne nezbytné. Kolik máte budget? 50k, co to je za Rothschilda? Pětka na jídlo, 0 pro tebe. Já bych řekl, že ale jídlo je relativně nezbytná položka, nebo ne? 135 korun mám to na velosáky. 79 korun na Prima, správně. Jo. Pumpkin, nikdy za ročník. Zítra za 7 hodin zkouška. To zvládneš, ty kundi bátku. Kary jsou nikdy za stolečku. To je v prdeli. GG? Konec. Dneska vypadáš extra slaboučce a voňavoučce. Velmi sás. Co žralo? To nechápu. To nechápu. Vojko, už si jde pro tebe opět a znovu EDM. Co znamená EDM? Co je kurva agerbazinga? Vyloženě, pokud vidíš emotikon, který ti přijde, že je absolutně retardovaný, označ toho to Michala, zeptej se ho, já na to nemám odpovědi.
Děkuju moc Deep Channel za stovečku, Berberko díky za stovečku, Karisone díky za stovečku, Pumpkin díky za roční. Anejuky díky za 2 kilča, děkuju. Marfix díky za 5. Chat, konečně je online ke zhlídnutí film z minulého roku, jmenuje se Dogman o opuštěném autistovi, který je s 20 psama a pak to má John Wick pokračování. Na to bych se měl, dneska bych se na to měl podle mě podívat. Pičo, já jsem mistr, vole, já jsem climber, jak blázen. Proč na nás nekroutíš zadečkem jako tvoje oblíbená streamerka Morfla? Čo je dobré, jaký prostě sapněte a vyhoňte si tam, ale musíte být o tom furt psát. Vidíte, jak já, jak kdybych já byl stejný. Kam mám jako jít? A? A? Chci kafe? Já nevím, kam mám jít, ale... Tamhle nahoru? More, co to ale bylo za skok? Jebu, to skočím normálně. Ok, hele, zkusil jsem to. Tak debilně tady. Jsi musíš zachytit tady, jo, ono to je... Já se snažím ušetřit jedno lano, chápeš mě? To je v píči. A jakoby tohle nedám. Já potřebuji to lano. Budeš si chtít koupit někdy pejska nebo jiného domacího mazlička Vojtas? Leapov, děkuju za 130 korun, děkuju. Já jsem neměl výročí přepatnýho chat, vy jste si to... Boys! Já jsem neměl žádný výročí přepatnýho, vy jste byl... Chat, vyloženě jste to podle na našem kanále. To je ta Vanessa? Jo, přesně tak, já jsem ho nechtěl líkovat, ale ano. Proto tady nemá, proto tady v chatu už není tolik. S tím je Forsen bojoval asi hodinu. Forsen se dostal až sem. Ne, já jsem majloval příliš nízko. Vyapov, děkuju moc. Za kolik bude vibrační podložka webka na tvůj zadek? To nevím, ale mě se to, já takhle, mě už, mě, já to jenom slyším a sere mě to nastavovat technicky, takže nikdy, to prostě pohoří na tom, by musel přijet metla a udělat to a vzít si 20% fíčko. Easy. Easy.
Nezodpověděl jsi na otázku v donatu, chápu, že tě víc zajímá na třásající se prdel. Jo, aha, sorry. Počkej. Metla by ti nastavoval prdel. On zní zajímavě. Možná jedině, že by byl fakt osamělej a on by to manažerský vzal jako naplno. Ty pič. He's the guy who's the talk of the town with the restless gun. Don't you bother to fool him around. Keeps the varmints on the run, boy. Keeps the varmints on the run. Víč, já si myslím. Já si tady šlo dál. He's a sleepy type guy, always takes his time. Soon I know you'll be changing your mind when you see me use a gun. Jak jsem se dostal před tím támhle? He's the top of the west, always cool, he's the best. Hail to the engagement. Hej, můžeme někdo říct, kudy mu se tady kurva progresuje? He's the top of the west. Always cooler, he's the best. He keeps alive, he's called a 45. Já vůbec nevím, jestli já to chytit, já se chytit tady na tomhle. Who's the guy who's running to town? Při tomu slunci já to nevidím. Tady nahoře jsem byl, to nemá smysl. When you've seen him, use a gun. When you've seen him, use his gun. Ty nepřiděláš, Lano, ty máš jenom jedno. Na, ty máš jenom jedno na level. Proto to moc jako nechápu. Tak kam se jako mu... Já tomu nerozumím, se pamětá reakce. Děkuju, pane Galter, díky za 75 měsíců. Nazdar, ne? Jak se jmenoval ten level? Leave me alone. Things I want more than we can't matter. Grenades all around me. Who's only gone? To nejde nějak vzít. I don't know what else to win. A nebo jo, moment. Only an angel singing a song is looking for love and the rest. The people singing along. Jo, se do něj jakoby jenom zpátky oblečeš. Tak buď to tam musí skočit bez lana, nebo... Já to nevím, ale ta hra to nemá moc dobře vysvětlený, já to nechápu. Such a sweet little devil, dangerous too. Chat, já fakt nevím, co mám dělat na této mapě. Já nevím, co mám dělat na této mapě. Tak je ten začátek, nejde dál bez lana, ale já si to lana pak nemůžu zjít a tam je další část, co vypěje, že jaký nejde bez lana. Tamhle je další pověšený.
Lepší celé dělat vlano není ono. A nešlo by, počkej. Ale nejdím tu cestu. Sama pamenuje. Hangman sleep. O! Už ho vidím. Chat, teďko oficiálně vyhráváme, protože jsem našel tu mapu. Jdeme tu hru přidaj novou mapu, ale píču nepřidaj. To není... Fake. Děkuju Yahoody za 51. Můžeš mít tenhle safety harness. Ale tím si tímto hru dáš, jakoby tímto hru dáš na easy mode. Já nechci, já jenom potřebuji víc lana. Na FB je návod. Na mapách jsou lana navíc, jedno je na těch prvních kládách Evergreen, druhý je na Old Man. To jsou ty otazníky na mapce, když je sebereš, dostaneš plus lana. Jde to udělají bez toho, ale musíš je kam skákat. What? What? OK, jdu to zjistit. Čem můžu už přeskočit? Bud Spencer a Terence Hill snímky. Ani omylem. Je kurva lano. Myslím, že tady máš a plekota. Ale je chat. Máš pravdu, nebo mě bejtí celou dobu? Teď se mi vysmívá live. Mám pocit, že bych jako, že bych poznal, že tady je někde lám. Jo, tamhle! Aha! Je tady lano, musím je pro něj. A fucking rope, is it not? Já to jebu. Chat, omlouvám se, ale musíte teď chvilku počkat, ale velice trpělivě počkat, než já projdu tento level, OK? A musím ho pak dokončit, nebo stačí sebrat a mám to automaticky, už se vrátím. Chat, když si počkáte trpělivě, tak dokončím tento level. A budeme moc pokračovat. Potřebuji ale nejdřív výbavu, abych mohl pokračovat ve hře.
Jíž, ještě vypořádám z tej zapíču. Kámo, já jsem taková opice. Já jsem demen, já zapomněl, že je na tom. Píču, už jsem byl blízko toho lana, už tam skoro jsem. Hele, tohle je ale poprvé naposled, co hrajeme tuhle hru, ne? Nebudeme potřebovat dohrát všechny skály, všechny vrcholky. Jako tam pak budou nějaký, který mají tu obtížnost, takovou tu extrémní, tu ještě jako nikdy nehodnocenou, protože nikdo nevylezl. Je to zapotřebí, děkuju Ranege. Fr. Tak to, abych si koupil dost lana. Tak, teď potřebuji tohle lano. Tím budu mít druhý. Tady potřeba možná ještě jedno optimálně. Je, plus dvě. GG, tak to je easy jak blázen, plus dvě. To teďko bude totální easy. Ne, nebylo ještě jedno lano? Mohl tam viděl. Co Aleš máš, jo? Další mapy mají hodiny, takže si užij týden, co to znamená? Old man of soul. Čeho, čeho tady máš a mluví? Jaký hodiny? Co to je? Tady se teda, če, tady ještě někde jedno lano. Mám pro něj dolíst? Tak jsme připravený, potom na ty další. Posledních pár hor trvá i několik hodin zdolat na první pokus. No jasný, no, ale tak to je primárně kvůli tomu, že to ještě nikdy nehrál někdo jako já. Če, prej několik hodin na první pokus, ty vole. Tak to je fakt ballsy statement. Bych se opravdu, bych se bál, kdybych nevěděl, že jsem mistr, co dohrál doslova Beton Brutál a všechny další hry. Jedal jsem špatnou mapu, je to tady. Vydával špatnou mapu, když mi máš napsal, že to je tato. I just blew my dream up in the sky free as a bird. But now I'm afraid in Brazil. To je správná mapa. Old Man of Seori to... Co? Old Man.
Jo, aha, tamhle. Děkuju, Ranek, je to 72, pičusko, jich to 11, Jahudy, děkuju, byl 51. Če, už skipujeme toho Terence Hilla a Bara Spence, že jo? Če? Če? To nebude nikomu vadit, že ne? Zpět na obří kamene, dildo! Če, o co jde v této hře? Já mám frajer prostě, frajer se podívá na hru, kde lezeš nahoru a čet. A co jde v té hře? Není, jestli se mi uniká. To jsem já pokaždý, co vidím fotbal. A chuť si hrát Dying Light 2, ale... S tím novým movement, staronovým movementem a kombatem. Jdi do píče ptáku. Vypadni! In Brazil! Jak jsi zahrál Red Dead, když je dneska v točaléře? Fakt, že? Mě chci říct, že nejenom, že tady můžete mít top dono balíček, bráškovic. Top dono hry a ještě k tomu Prime za 79 korun. A ještě k tomu tady máte super zábavného pohledného streamera a dokonce občas i příjemnou komunitu. To je crazy. Ty vyjebanče! Je to lano. Pičo, kde je to lano? Když se začíná srát ta hra, když se začíná srát ta hra, reálně už to cítím. Já už reálně cítím, jak se mi vaří krev. Nebude Red Dead 2 na streamu? Nebude, nikdy nebude. Jednou do ráno, už nikdy to nebudeme znovu. Tak pojď, ne, ptáku, dělej. Ty vyjebanče, teď jsem se nedíval. Za nějaký masný týden by to dal, přesně. Za 150k dono. Za nový top dono, úplně na pohod. Sáni si na ptáčko. Smrde! Ty bylo mi tady druhé, já se posedu. Kudy jsem šel předtím tady, tudy mám. Ne! Kde je? Já to jebu, ty racky. No chuť, ty vole, vzít toho racka za krk a vumlátí to tady po šutry. Či proč? Mám pocit, že tady to ani nebude to lano.
Where is the fucking rope? Konečně má nový umban. Přesně, čekal super dlouho. Já souhlasím, že u všech trestů by alkohol měl být polehčující okolnost. Když on přece nemohl vědět, co dělá. Jdi nahoru. Děkuji, Carmens. To je v piči, kámo, já nevím, kde je to lano. To za prvý a za druhý, tyhle mrtky, co tady jsou. Kde je to lano, do piče? Přeračky nehlídáš, on je, protože občas lidi křížejí ruce a občas ty vole, nestíháš zareagovat, on přivítá z jináčí strany a ty potřebuješ mít tu správnou ruku na to. A ne, když si stíneš přejemátnout. I know I'm not wrong, it's not this time, and this way. Já si půjčil lano. So please, Mr. Man, should we catch me, don't take me away. And see you where I live and forget the door. Já to píchám! Všechno začíná srát ta hra, měli by se skončit to takže hned. Jde koupit Prime přes PaySafe kartu, to nemám tušení, Fety Matyáši, můj oblíbený kundí bátku. Já to jebu, já tak nenávidím ptáky. Tamo já tak nenávidím ptáky, abych se narval všechny do držky. Sežvejkal je tady na hromadu. Jeden pták. Kurvičko jedna. Hide a light, a lady low, give me a rope. Okay, okay. Můj oblíbený country song. Dáš Lethal Company. Sorry, tu už je vyždímané. Přitom není moc co jako dělat, my jsme dosáhli, my jsme píknuli. Měl to být nějaký velký update, nebo nový mapy, nebo něco takového. Kde je to lano? Ptáku vymrdanej! Já nevím, kde je to. Reálně je tady vůbec to lano. Nevím, ta hra trolí. Čeho, přesně, nebojte se mě. Já jsem úplně normální kluk. ISM. I have AUT. ISM. Autism. Let's be friends. And play a game. I might seem different, but we're the same. We both have eyes. And a nose. Myslím, že už švihla. Já nemůžu. To je moje práce. Musím se zlepšit. Je to moje práce. Wait. We can stomp, stomp, stomp to the beat. We can play.
Byl jsem už u toho lana aspoň, nebo jako kde je, tady se několik... Achievement odemčen. Praštil si ptáka 50krát. Kamo. Don't be scared of me, cause we're the same, you and me. I have AUT, ISM. I have AUT, ISM, autism. Let's be friends and play a game. I might seem different, but we're the same. We both have eyes and a nose. We have hands, we can wave to our friends. We both have ears. Kurva! Já už to stran... Já reálně... Já jsem fakt... Já jsem připravený to rozjebat na sračku. Happily, take my hand and best friends will be. I have AUT, ISM. I have AUT, ISM, autism. Don't be scared of me. Don't be scared of me, cause we're the same, you and me. I have AUT, ISM. I have AUT, ISM, autism. Píči! Jsi seriózně, já to ztratím. I might seem different. Já jsem byl tak dobrý, než mi máš napsal, že se mám vrátit zpátky a udělat ty mapy znovu. Same, we're the same. Může za to Máša. Dogs. Fucking fresh dope fiend. Fresh nějaký rage, padej víc, je to funny. Jdu k popukání. Co jsi mi vyhulil, péno? Rapová svině jsem nezmar, není tu nikdo mi nezná. Rapovej boom stvořil flow, směn medium věc prochází mnou. Rapová svině jsem nezmar, sobě nevyznám, možná neznaj. Umím se přepnout, nechám tě nahlídnout, můžu nabídnout svůj svět. Když pluju na trend, krev, 1 000 000 let napřed, je voda na křest. Čistá práce je med, hojivá, uspokojivá, fresh jako led. Co v kuse má, než mi dá head. Uprostřed pouště je to fed. Chci to hned. Track je z pouště. Pouště. Tohle track je. Ale kde je to lano? To není ani funny. Track je z pouště. Tenhle track je z pouště. Pouště. Já jsem dnes těž 50krát praštil čáka a žiadny achievement tom nedostal hlubota. Kde je to lano? Hej kamo, kde je to lano? Kde je to lano? Kde je to lano? Nelze koupit na míru. Kde je to lano do píči? Chtěli by zlomit můj víru, jejich útok obrátím ve výhru. Je to výzva, bej lídr, mít výdrž. Jsem požár na počátku, počkám na vítr, za sílem smetuje. Je nahoře zvuk. Nemilosrdně to třídím, jak si to ne. Nepotkáš mě ve jakou pixel to 50? Přídělí píč, co přijela na dízu. Jsou číp děvky, nedal bych jim vízu. Na tvém místě bych vítal jak písmu. Jsi ta čupka, chce zamaskovat přízru. Když přijdu já, začnu já výzkum. Je jasně facka, že nezavoláš vízlu. Čekl, to si nějakou pičovnu sebral. Jo, ale já chci všechny. Já chci všechny kokotiny z téhle planety. Tohle track je spouštěč. Tohle track je spouštěč. Tenhle track je spouštěč. Tenhle track je spouštěč. Taku! Já to je ty ptáky. There was some birds.
Můžeš mi... Stěny odrážely ozvěnou to jejich chňap, lap a dub a krup. I ono bylo celou dobu... Jejich hoho. Celkový smysl jejich popěvku byl až příliš jasný, protože teď skřeti vytáhli biče, při každém prázk bič je začali šlehat a hnali je... To je 51. To je celou dobu nahoře. Trpaslík už kňoural a naříkal, když doklopítali do velké jesky. Byla osvětlena... Nyní čekáme ještě, když se nepodíváš. I pochodními na stěnách. A? A? Byla plná skřet. Všichni se chechtali a dupali. To ne, a my znovu poslal hobita. A máme kolik? 20 minut ještě Media Share-oše? To je v pohodě, to dotáhnu. A pak si myslím, že... 20 minut Media Share-u a pak si myslím, že tak nějak asi půjdu. To bude optimálně vycházet. Protože si chci ještě loupnout nějaký seriálek nebo třeba ten filmíček. Si myslím, že to bude sedět naprosto perfektně. Dneska půjdeme na ty nejtěžší peaks. Který budou first try všechny. Chudákem malým Bilbem jako s posledním nejblíž k bičům vběhli dovnitř, zatímco skřetí pohůnci výskali a praskali biči za nimi. Creepy video, nemůže být každý stream, by každý stream měl 9 hodin, já to teď nemám, já jsem mám strašně moc věcí, které potřebuji dotáhnout. Na zemi a skřetí prohrabávali a očichávali a ohmatávali a hádali se o ně. Bohužel tohle bylo naposledy, co viděli své znamenité poníky, včetně pěkného a statného bělouška, kterého Elrond půjčil. Přemyslel, že to plečnou chytrej zavěsil na hřebík. Jo, ale se nemůžeš smát někomu, že je chytrej, když nedokážeš kurva otevřít jeho Twitch kanál a podívat se, jestli streamuje. Gandalfovi, protože čarodějův kůň by se nehodil na horské stezky. Skřetové totiž jedí koně a poníky a osly i jiné mnohem horší věci. A jsou pořád hladoví. Konečně mám lana, baby. Zajaci mysleli jenom na sebe. Třetí jim spoutali ruce za zády, spojili je všechny do jedné řady a odvlekli je na druhý konec jeskyně i s malým Bilbem, který klopítal na konci. Tam seděl ve stínu na velkém plochém balvanu strašlivý skřet s obrovskou hlavou a kolem něho stály skřetové ozbrojení sekirami a zakřivenými meči, jakých používají. Aby vám to bylo vědět, že jsou plní zloby a mají černá srdce. Neumějí udělat nic krásného, ale za to ledaco z chytrého. Když si dají tu práci, dokážou razit štoly a dolovat stejně dobře jako trpaslíci, ne ovšem jako ti nejšikovnější. Třeba, že jsou zpravidla nepořádní špindírové. Dobře dovedou vyrábět sekiry, meče, dýky, krumpáče, kleště, jakož i mučící nástroje. Nebo k jejich výrobě podle svých nákresů nutí jiné zajatce a otroky, kteří musí robotit, dokud nezahynou. Ty vole, musí robotit, dokud prostě nepřeleze tuhle piču. Není nepravděpodobné, že vynalezli některé z mašin, které od té doby sužují svět. Zejména důmyslná zařízení na zabíjení velkého počtu lidí najednou, poněvadž si vždycky libovali v kolech a ve strojích a ve výbušninách. A nikdy také nepracovali vlastníma rukama víc, než bylo nezbytně nutné. Ale za těch časů a v té odlehlé divočině ještě tak daleko nepokročili, jak se tomu říkává. K trpaslíkům necítili žádnou zvláštní nenávist, ne větší, než cítili easy. A ke všemu, zejména ke všemu spořádanému easy. A blahobytnému. Easy. V některých krajích s nimi dokonce zlí trpaslíci uzavírali. Let's go! Oh, well done. Name's Walker. Please give me your name. Hold on, dávaj. Easy.
I've seen jams of tea. Why can't I have a tea for the new shop? No, you can find it. Have a few more things. Už lezu, baby. Krásně mi to vyšlo na drop. Krásně mi to vyšlo na drop. Bitch, jak já to nejde. Co je za klogry? Oh, here we go. Also prsty Adam Aldry, vole, to není jediný, co on tady dělá s těma. Let's go. Let's go. Bitch, she climbed. Woo! Let's go, baby. Let's go. Ty vole, to bylo dobrý, no. Jakmile jsem věděl, co s tím lanem, tak už potom tady fechtanica probíhala normálně. Ne, creator, já si myslím, že to neuděláš. Ale nás někdo sedu... Oh? Jo, váška! Good afternoon, sir. You are on an impressive pace, I must say. Četára mě pochválila, že mám zabijácký tempo. The rubber scattered around several of the peaks. If you don't mind, you must bring these back if you need to turn. Městský král umírá, ty děláš tohle. No já právě hledám tu horu, na jejíž vrcholu je lékná rakec. Keep up the good climbing, sir. Jo, uvidíme. Se stavím magnum opus. Umpa lumpa, kamo tady se si nepamatuju, volet bonky. Proč mě doslova napadne geniální Donáte, ale když ho začnu psát, tak je ten vibe najednou upevníčil. Kámo, jestli tohle vyřešíš, tak ti pošlu poštou vodní melon v JPG. V. Very difficult. Ne. Je tady Crux, čili místo, kde musíš skočit s kafem a plus tam jsou ptáci. A je to na dvo... To je, jak se zníl ten song v moment, kdy jsem vlezl na ten level. Fíha. Čau, kolik času mi dáváte? Než udělám značný progres v tomhle levelu, který je označen jako very difficult. Come on,
si tak dál. A myslím, že... Co to je? To jsem zaseknutý hned na začátku. A trochu žal. Kdo pomůže mi v téhle době? Konečně. Jsem jí zál na prděl. Který je pošťačka, ty vole. Víš, že tady to je very difficult, vole, nechci začínat něčím jednodušším. Lunatic, jo! Ta ženská, co za tebou vyleze, kam čemu se nedá bacha, jakmile probudíme ptáky, už se to nedá vrátit zpátky. Je pravda, že ty poslední mapy jsou třeba na 3/4 hodiny jedna? Chat? Ty vole, už je tady. Tak, a jsme v píči, tak byl aktivovaný. Ty mrtko! Ty piču, tohle je konec s těma ptákama. Tak tohle je oficiálně, já jsem se zasekl a... Jo jo, jsou i na deal. Co může být delšího než 3/4 hodiny mapa? Co může být delšího než 3/4 hodiny mapa? I'm vanilla baby. With pennies. Wow, Viktore, to bylo hodně na přímáčka, ale dobře. Young J-A-C-K-A-K-A, Rico like Suave, Young Enrique speaking at A-K-A, she's an alpha but not around your boy, she get quiet around your boy, hold on, don't know what you heard or what you thought about your boy, but they lied about your boy, going dumb and it's something idiotic about your boy, she wearing cheetah print, that's how bad she won't be spotted around your boy. Shame, shame, time me down. Vyjebaný ptáci! I'm vanilla baby. I'll choke you, but I ain't pizza! No this is God's humorečku. I'm still a baby. I get love in Detroit like Skilla, baby. And the thing about your boy is I don't mind no whips and chains and you can't stop me down. But you can rip your... That's not the rest of the street. It's not over. Rip your loving on me. Young M-I-S-S-I-O-N-A-R-Y, he's sharp like barbed wire. Yeah. Tamhle lano, vidím správně, je to lano. Mám tam jít, chat. All the girls in the front row. All the girls at the barricade. All the girls have been waiting all day. Let your tongue hang out. Fuck everything. Work si ještě ty písničky. Ne, to je oficiální soundtrack hry. Jako reálně, to dost slapuje, že? Stand up, dance. No. And all the guys in the back waiting on the next track. Cut your boy a little slack. It's Young Jack. I'm vanilla, baby. I'll choke you, but I ain't no killer, baby. She 28 telling me I'm still a baby. I get love in Detroit like Skilla, baby. And the thing about your boy is I don't like no whips and chains. You can't cut me down. But you can whip your lovin' on me. That's right, that's right. Whip your... Já jdu pro to lano, vole. Že něco slapuje, jsem pochytil od toho režiséra. Je tomu tak, pochytil jsem se od Scorseseho, fr, no cap. Nice, let's go. Kamu, já lítám tady jak skurvený Batman, vole. Co to je, kamami?
in the stars. My heart can't get along. Ty bitch. Ty vole, tak tohle bylo za nechtíčky, gadžo. Mimochodem, celou dobu ten frajer leze v obleku. Protože gentleman se nemá jinak možnost. That's just how it is, what it is, and was what it was. Kisses to my exes who don't give a shit about me. Kisses, kisses to the next thing you think they can live without me. Brian? Jak dlouhý ještě tohle je? Nevím si ten song, myslím kurva tuhle mapu. Ale ne. Ne. Ale na tady jesenkách se nepotřebuješ kasem. Krabice v odvěcí, co balej, nasraný lidi ve tři ráno na lince. Taky jsme nasraný balili po šichtě smradlavý ulici palice. Tohle není pro mě ten kruh. Ukotek mi ledový kruh. My si jdeme pro tu krev, teď staráš mi do srdce cool. Zabij mě nebo mi řekni, kde máme ten loot. Teď vemu si půl, půjdu tam v půl. A za půl hodiny jsem letěl na malej vůz. Nostalgie do mě vrátí svůj nůž. Já vracím se zpět, blues. Řekni mi, dělej na tebe, kdo je můj vůz. Nebo to, co jde z mých úst. Teď, co z toho si vezmu sebou tam. V hlavě čekám autobus, i když už jsem ušel půl. Kopan. Hraje hudba, zažívám fran. Zveme mě na místa, co znám. Stále těžší dostat se tam, něco končí, začíná teď. Já v tichu slyším něco rád. Co? Nostalgie umírá. Píči! Jak se časem bez já? Jedem dolů, co se asi může stát. Já slyším noty, slyším svý hodiny hrát. A nostalgie umírá. Mami, koukej, jak se časem bez já? Slyším na ty, slyším svý hodiny. Počkej, ne. Pravda, ale nesmíš je říkat nahlas, pak stává se z nich sranda, spíš cringe. Přemýšlet nad minulostí můj standard. Víte ti, že bylo líp, i když skoro nebylo co jíst. Máme krásný další den, buchlá varna. Já stojím ve vchodě jak dilino, protože na ruce zůstala barvámi. Já baba mi říká, že věděla to, že jsem vandal. A se pičohan máme, a když jdeme ven, je to jako by po roce do města dorazil jarmark. Pardon, omluv můj žargon, chtěl jsem MVM3 Need for Speed Carbon. Jarman Cardon, žádný Lambo, furt jsem ten zmrt, co sedí na kávě jak Karlo. Slyším něco rád, to stalky umírá, pojď si se mnou něco dál. Spíš se zlali, pojď rád, co se asi může stát pak. Já v tichu slyším něco. Nostalgie umírá. Mami, koukej, jak se časem vesu já. Jedem dolů, co se asi může stát. A mám jít tamhle. Slyším svýho dne hrát. A nostalgie umírá. Mami, jak se časem vesu já. Jedem dolů, co se asi může stát. A slyším noty, slyším svýho dne hrát. Ne.
fakt už nevím, ale za roku neslevím, to radši... No, tak jako asi ještě jeden pokus mám, stejně tady ještě je pár songů, na kolik, 12 minut. Oběžím životem tenhle můj běh, a i když to nebudou vždycky růže, ona řekne, že poběží dokud může, protože je úžasná, v očích úžas mám, ona mě fakt zná, ona zná můj plán, není lasy, nádeje moje a zná svoji cenu, dobře ví, že má svoji nemůžu si dovolit, levný holky chce vyjít aj komukoliv, každá bič, kde na můj bič, to už je dávno bič, to už je dávno bič. Já nejvíc problém hnedka tohle na začátku. Proč se mi nabízíš, když máš doma frajera, který... Kolikátej vrchol je to dnes? A tím vyvrcholil třikrát. To dnes rup tu. Dešti je čas. Jedna, vy jste mu někdo dojmu. Piju, neznám stop, neznám míru. Po pivu. Ráno piju, večer piju, tolik, až bych brečel, moje flow je dohodka teči, chlostám stoje, chlostám v té čestu zemáku, už mám před čestý bělit, pospas tu vole, dokážu pít jim na tole. Píča. Tolik moje role, jdu chlostat klidně stole. Nejradši mám, když si vypiju pivo a... Jo, zatím to jde dobře. No, to bych vypiju legendáry a postrámochuji, nech mě počíva. Nalejte mi víno. Máte ráda, když nálažečku takovou přijde? Jo, zase jo. Ach, já chlastám, když se v můdu chlastám, i když mám nudu. Říkáš, že jsi ten chlastat, ale stejně chlastat budu. Chlastám, chlastám to ze sudu, chlastý můj se v tom budu. Říkáš, že jsi ten chlastat, ale stejně chlastat budu. Chlastám, když se v můdu chlastám, i když mám nudu. Říkáš pysten chlastat, ale stejně chlastat budu, chlastám chlastám to ze sudu, chlastý můj jsem v tom půru, ty říkáš pysten chlastat. Já jsem píčus. Žiju. Aha, kde se dá postavit? Aj, máš zapnu kameru? Jo. Tak, jsme tady v Pokotersku, vidíme tady pasáka, vypadá si velmi šťastně. Pasáku, co nám o sobě řekneš? OK, hodně být. Raz, dva, tři. Na salší krava sedí ti basy kautelů. Jeho krava jsem já. Ty svině. Já jsem idiot! Škrábu se tam, jak... Okay, no. Okay, jak tohle byl tak zoufalej pokus, že mám chuť to vypnout a on instalovat. Červený, zelený, světlé rušový, střivený, vyslatý. Geronimo! Tam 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 tam, máme skýdlone, tam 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 tam, máš ještě balone. Já jsem dementní, my jsme ho dá zavolil, že jsem to taky dítá, jsem to tak nám odpil. Ještě balone, tam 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 tam, máme skýdlone, tam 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 tam, máš ještě balone, tam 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 tam. Píč, doufám, že to není ten song, co si myslím, že to je. Ty vole, jasně, že jo.
je sad celkom zázračně, kým někdo druhá dnes začne, dějaký pako pověti, že po drogě krásně poletíš. Co se mi teď vyloženě stalo? Ten žije to strop, to to vě, to padá, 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 stále padá, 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 no. Maj si pěry, vlasaté bosaky levní, vlasaté krogu, konečně maj se. Já jsem kovko, u, saved. Dobré. Poslední menší než tři agrlov. Ne, žádná agrlov, poslední! Agrlov. Já už fakt musím jít spát. Dobře, dělám si prdel, nemusím, ale chci. Jsem nula, dám nula, slova nula věcí, který spěchají. Ale chci jít pry. Když jim média šera bych nestrýval 9 hodin, přesně tak. Můžete mi říct, kdo do prdele? Enablenul, ty vole, toho frajera, co je právě dropnu slohovku ve dvě ráno o tom, jestli je lepší CZ nebo SKR. Viktor to byl, podle mě to byl Viktor. Začne, že drogy jsou prahy a prahy jsou šaty. A koho to vzalo, že má toho málo a luxusné věci a žádný nekecí korun. A prostě ne. Jaký top donor prostě tady snične toho Viktora. Do pekla možno aj do neba, tam kde ťa vôbec netreba. To padá, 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 stále padá, padá, padá. Maj si piery, vlasaté bosoky, len my. Já furt nechápu, co je vlasatá bosorka. To jumpnu, vole. More, ale! No, tyhle kameny stojí za hodně. Týře jebe na kebu. Vlasy jsou plnský do hola, svoj si zpívaj do kokola, svoj si zpívaj do kokola, svoj si zpívaj do kokola. Každý to pozná, kto si to píchol, raz príde tma a potom len ticho. Amazing.